Horolezectví se zde datuje od roku 97, 1897. Po ty Himaláje takový zájem nebyl, protože byly poměrně dost málo dostupné. Ovšem, jakmile skončila druhá světová válka, tak přeci jenom nám přinesla hromadu modernizace, technické modernizace, výstrojové modernizace. Takže začalo se tady různě uvažovat a vznikla tady iniciativa vlastně Československý himalajský klub pod vedením Alojze Krause a doktora Jelínka, kteří vlastně se vyloženě zajímali tím, jak proniknout do Himalájí. Ovšem ta iniciativa netrvala dlouho, neboť přeci jenom ta nemožnost toho výjezdu tady byla, takže tyto myšlenky skončily v roce asi 46-47. Když jsme lezli tu v Tatrách, snažili jsme se jít do Alp. Z Alp jsme išli na Kavkaz. A potom v 65. byla zorganizovaná prvá československá expedice do Hindukušu. Vrcholy tehdy slezené a pojmenované Čechoslováky, a bylo jich celkem 17, začaly patřit všem. Než je osmitisícovka, tak vždycky musí něco předejít, protože přeci jenom se musí vytvořit představa, co taková osmitisícovka asi tak obnáší. Takže tady vlastně v roce 69, což bylo teda po Hindukuších, tak se tady zorganizovaly dvě takové výpravy. Česká iniciativa vlastně byla ve výpravě na Annapurnu 4, kterou teda vedla liberecká skupina, a další skupina, která vlastně vznikla ve Vysokých Tatrách, iniciovala takový první pokus výstupu na Nanga Parbat. Expedice na Nanga Parbat byla neúspěšná, museli se vrátit vzhledem počasí a podobně. No a na tu Annapurnu 4 ta skupina, jak říkali si staří děti, vylezla. Paradoxně je první vylezení 8000 vrchol, ale v současné době absolutně nejméně lezená 8000 a také má nejméně výstup úspěšných na vrchol. Die Annapurna ist nicht nur der erste 8000er, die Annapurna ist ein sehr gefährlicher Berg. Von allen Seiten gefährlich. Natürlich ist die Südseite, die senkrecht abbricht, eine extrem schwierige Route und damit weniger gefährlich als die Normalroute von Norden, über die die Franzosen 1950 diesen großartigen Erfolg der ersten Besteigung eines ersten 8000ers geschafft haben. Tam je dost nebezpečná severní stěna, která kde vede jak normální cesta, tak i holandská varianta, a ta je nebezpečná z hlediska těch hlavin. Nicht ungefährlicher und schwierig ist die Westwand oder Nordwestwand, die wir geschafft haben. Und gerade in dieser Flanke ist auch einer tschechischen Expedition eine einmalige Route gelungen, die die Kompetenz und auch das Können dieser tschechischen Bergsteiger gezeigt hat. Annapurna, wszystko zostało zrobione na południowej ścianie. Wydaje się być brytyjska, japońska, dwie drogi najbardziej znaczące. Tam można jeszcze styl poprawić, w lepszym stylu, szybciej zrobić te drogi, ale już
nie da się nic nowego zrobić na Annapurnie. Annapurna jest bezkonkurencyjnie najniebezpieczniejszy wrchol, a proto tam jest pomiernie i mało ekspedycji. Lidé, na které se díváme, žijí nedaleko Annapurny, legendární osmitisícové hory. Jsou jí takřka na dosah a přesto jakoby jim byla lhostejná. Součástí jejich živobytí se stalo nošení břemen, těžkých a neforemných, cestou necestou, suchým údolím i po zasněžených stráních. Ještě před půl stoletím ale jejich dědové nevěděli, kde vlastně hledat onu bohyni, která poskytuje úrodu, jak Annapurnu často nazývali. A stejně tak okolní svět nic nevěděl o zdejších lidech, dokud Nepál po druhé světové válce opatrně neotevřel hranice své země. Od té doby chápeme i my, kolik má život lidí v himálajském podhůří podob, kolik má tváří. Stařeny i děti, rododendrony i bambus, kukuřice i rýže, horské kozy i jaci. To všechno sem patří. Do domova, který neopouští chudoba, všednost, ani duch předešlých generací všech těch gurungů, šerpů, bhotiů, tibetanů, nevarů, po staletí obdělávajících úrodnou půdu ve zdravém, teplém a vlhkém podnebí. Mnoho podob, mnoho tváří. Jako první Češka vystoupila na hlavní vrchol Annapurny Věra Komárková. Stalo se tak 15. října 1978. Byla tehdy členkou americké výpravy. To byl první vlastně ženský výstup na Annapurnu. Velmi těžkou holandskou cestou, velmi nebezpečnou. Jméno napovídá, že se jedná o Češku žijící teda v té době v Americe. Ona emigrovala někdy po 68. Věra Komárková, i když v té době už s americkým občanstvím, se tak zároveň stala i první českou ženou na vrcholu osmitisícovky. O 10 let později se k Annapurně vydává mezinárodní expedice organizovaná ve Francii. Její vedoucí, ještě ne 30-letý Benoît Chamou, přizval do 6členného týmu také Čecha Josefa Rakoncaje. Je mi 37 roku a do, jak se říkal, jako mám, jsem asi 10 let v takzvaném reprezentačním družstvu Československého horolezectví. A byl jsem 8krát v Himalaji a z toho jsem vystoupil na 6 vrcholů himalajských a z toho jsou teda 4 osmitisícové vrcholy. V této expedici samozřejmě, že jsou Italové, jsou Francouzi, je tady Američana, je zde takový babylon jazyků a já si myslím, že se to vyřeší bez problému, tak jak tomu bylo při minulých expedicích, které jsem se zúčastnil. První silný zážitek čekal horolezce ještě v Paříži. Co bylo jako zajímavé, tak jsem se setkal před odjezdem s Mauricem Herzogem, který prakticky první vylezl Annapurnu v roce 50 a byla to první zdolaná osmitisícovka vůbec. A setkání s tímto pánem bylo pro mě dost velký zážitek. Vybrali jsme si pro výstup mezi Bonnectonem a Polským pilířem v levé části stěny. Ale po úsudku a po takovým nějakým prohledání a zjištění ty výstupové trasy, tak jsme o to upustili, protože tam hrozilo velké množství pádů kamení a prakticky jsme byli donuceni kopírovat cestu Angličanů, který to vylezli v 70. roce. Tehdejší úspěšný výstup expedice vedené Chrisem Bonningtonem vyvolal v horolezeckém světě senzaci.
stal se důkazem, že i v extrémních výškách, v ohromných strmých stěnách Himálaje, jsou lidé schopni mimořádně náročného lezení. Začátkem dubna se výprava se zvláštním názvem L'Esprit d'Équipe, což znamená něco jako duch mužstva, vydává na cestu směrem k základnímu táboru. Navzdory nezvyklému vedru, každý ze 120 nosičů, mužů, žen a dokonce i dětí, nese na zádech 30 kg, aby po 6 dnech pochodu dostal několik rupií mzdy. Třetí den pochodu se u Josefa Rakoncaje ozve horečka, zimnice a velké bolesti hlavy. Příznaky ukazují na tyfus nebo zánět mozkových blan. Utěšuje ho jen to, že před odjezdem se nechal proti tyfu přeočkovat. Rakoncajův zdravotní stav se ale nezlepší ani po příchodu do základního tábora. Tak jsem asi po třech dnech, kdy jsem teda setrval v takových jako v noci jsem seděl a vůbec jsem jako nespal, tak jsem se stoupil o něco níž a myslel jsem si, že to jako přejde. Pak jsem zase vystoupil do základního tábora. Následující den jsem si vzal ruksak a šel jsem do výšky asi 4500 metrů a tam se mi jako úplně zatmělo. Úplně jako když mám hradbu a chvíli jsem byl bezvědomý, pak jsem ten ruksak tam nechal a sestoupil jsem sám, protože jsem tam byl sám, tak jsem sestoupil na ledovec a automaticky jsem šel po takových velkých sutí a jít do základní tábora. Tam jsem se víc svěřil svýmu kamarádovi Steve Boyerovi, který byl expedičním lékařem a ten se spojil s dalším lékařem, který byl v Kátmandu rádiem. A ten nám jako řekl, že by to mohl být paratyfus nebo tyfus nebo malárie. Nasadili jsme nějaké léky a prakticky během asi 2 dní jsem byl v pořádku. Zní to neuvěřitelně, ale zatímco ostatní osmitisícové hory navštívili vojenské výpravy, geologové i horolezci už několikrát, Annapurna zůstávala světu víceméně utajena. Pak náhle zčista jasna její jméno obletělo svět. 3. června 1950 stanuli poprvé na vrcholu vyšším než 8000 metrů lidé. Francouzi Maurice Herzog a Louis Lachenal vystoupili na 10. nejvyšší horu světa bez jakéhokoliv průzkumu. Annapurna se tak stala první zdolanou osmitisícovkou. Brána do extrémních výšek Himálaje se otevřela, aby mohli projít desítky a stovky dalších. Hodnotu výstupu L'Esprit d'Équipe má znásobit originální myšlenka. Všichni členové, Francouzi Benoît Chamou, Nicolas Campredon a Yves Détry, Američan Steve Boyer, Ital Soro Dorotej a s nimi také Čech Josef Rakoncaj se pokusí vystoupit na vrchol najednou. Horolezci se hned první den chtějí dostat co nejvýš. Spodní část jakoby vyvracela tvrzení o obtížnosti trasy. Ale v 6000 o tom už nikdo nepochybuje. Ve stěně jsou umístěny 3 tábory. Postavit 4., poslední, bude za odměnu, ale až po překonání nejtěžšího úseku. Celý ten charakter týžní stěny je v takových pásech, a ty pásy se různě prolínají v různých výškách. Dopředu se vydají Boyer, Dorotej a Rakoncaj. Během jediného dne vystoupí do 3. tábora, stráví tam noc a 2. den ráno pokračují k vrcholu. Nejtěžší úsek byl kolem výšky 7400 metrů, kde se musí prolít skalní stěnou, která je velice nepříjemná. Po překonání této obtížné partie, Rock Bendu, je vybudován 4. tábor. Chamou, Campredon a Détry vystoupí tentýž den sněhovým svahem kolem obrovité ledovcové věže, takzvaného Seraku, do 3. tábora. Je umístěn v ledovcové trhlině, dokonale chráněn před větrem a lavinami. Obě trojice zůstávají v kontaktu vysílačkami.
druhý den Rakoncaj s Dorotejem jen s velkou námahou zavěšují fixní lana na strmých, zledovatělých plotnách a v úzkém žlabu, kterým nepřetržitě sjíždí sníh. Dlouhých 7 hodin pracují ve stěně, aby pak mohli zbývající čtveřici do nižšího tábora oznámit, že dalších 200 metrů trasy je připraveno k závěrečnému výstupu. Plán vypadá jednoduše. Za tmy v 10 hodin večer se vydají nahoru ze 3. výškového tábora Šamů, Kampredon, Detry a Boyer. Ten se pak přidá ke dvojici Dorotej Rakoncaj, která opustí nejvyšší tábor až 2 hodiny po půlnoci. Každý si uvědomuje odpovědnost vůči celému týmu, nikdo nechce selhat. Poslední noc, noc naděje. Tempo udává tehdy patrně nejlepší italský horolezec Soro Dorotej. Závěrečné metry jsou jeho velkým sólem. Jako robot prošlapává v hlubokém sněhu stopu pro ostatní. Jde jako stroj, ani Josef Rakoncaj mu nestačí, aby ho vystřídal. Vylezli jsme poslední takovou strmou pasáž ty stěny a dostali jsme znakový předvrcholý plato. Stoupali jsme ho dost hlubokým sněhu a čtveřice, která postupovala za náma a vystupovali ze 3. tábora, který byl asi o 300 metrů níž, tak nás na ten den prakticky nedohonil a byli jsme asi o hodinu dřív na vršku. V 9 hodin ráno je Dorotej u cíle. Rakoncaj se k němu přidává o něco později a stává se tak 49. horolezcem, který stanul na vrcholu Annapurny. V 10 hodin dokončí výstup Bnoa Šamů a chvíli po něm i Kampredon a Boyer. První společná akce skupiny L'Esprit d'Équipe a hned tak výrazný úspěch. Lidi vystoupili na vršek ze 6. To si myslím, že bylo dost zajímavý. Jediný Yves Detry kvůli značnému vyčerpání vzdal svůj pokus pouhých 70 metrů pod vrcholem. No to už je hodně dlouho, co jsme si o tom povídali. Na podzim téhož roku se na Annapurnu chystala další expedice. Rakoncajův výkon byl pro její členy jistě výzvou. Ta stěna není nic malého, to je jedna z největších stěn v Himalajích. Je hodně z kopce a už to, že těch výstupů tam před nima moc nikdo nedělal, svědčí o tom, že to byla extrémní věc. A taky ho znám, že jo? A když mi o tom vyprávěl, tak si myslím, že to bylo dobrý. Ty paralely mezi zkušenostmi, co člověk získal v horách a prací, to je hodně široká otázka. Když jsme začínali jednu stavbu, jeden tunel, tak na portále jsem prostě měl jasný pocit z toho, že bych tam nikdy nevlez do toho terénu. Měl jsem prostě pocit, že to spadne a pravda, že pak se ty problémy během stavby ukázaly. Že ten cit pro tu geologii člověk má. Vystudoval jsem ekonomiku a řízení stavebnictví, takže to je obor, který v sobě zahrnuje jak ty prvky vlastního pozemních staveb, statiku a tyhle věci, beton, tak i prvky ekonomické. Výstup na takový kopec je velký logistický problém. Už i s dopravou tam a pak samozřejmě při tom vlastním výstupu, aby se nesešli lidi v jednom stanu, víc lidí, než který se do něj vejdou. Najít logistiku mezi počasím a tím výstupem, mezi fyzickýma schopnostma a rychlostí postupu, těch věcí, které se tam musí poznat a které jsou podobné v práci, je celá řada. Vítr je jedna z hrůz, který na horách člověk může zažít. Everest v 87. byl vítr, Daulagiri předtím 85. byl vítr. Tak nakonec ten neúspěch je prakticky většinou kvůli větru. Ale to je hrozně toto.
To fakt jako piješ. Připrav se na slaný čaj. A já ti říkám, teď už mi to chutná. Slaný čaj. Pij to pomalu, nech to v té hubě normálně, to nepolikej to hned. Pěkně to promel hubou a pak to prokolkni. A spokojenost sama. Když je vám dobře, když jste dobře aklimatizovaný, tak můžete nahoře jíst všechno. Různý dehydrovaný jídla ještě v takových rajských dobách. To bylo strašně hnusný. Nedalo se to kloudně jíst, ale bylo to lehký. A na Anapurně jsme to udělali úplně jinak a koupili jsme si pytel takový ty mouky nějaký. Kukuřice, kukuřičná mouka smíchaná s žitem nebo něčím. Protože jsme viděli, že to ty nosiči tam jedí a to je taková šlichta, jo, voda prostě, jako kaše slaná, hnusná, ale zalepí vás opravdu na celý den a energeticky nemáte potřebu celý den jíst. Zkus další doušek. Jde, jde, jde. Výborně. To je pěkná, kukuřice se plíme. Já nejsem kameraman. Největší záběry jsou, když je největší průser. No a to člověk pak samozřejmě musí řešit ty věci, které nastávají a nepřemýšlí nad kamerou. Ale pravý kameraman, ten je přesně opačný. Takže když je průser, tak on se věnuje kameře a nevěnuje se tomu řešení těch problémů. Proto nás tak štvou. Ale nejradši bychom měli natočený ty jejich obrazy. Jeden z nejdůležitějších momentů, kvůli kterým se přežije či nepřežije, je udržet pozornost. Celou dobu toho měsíce, nebo aspoň to, co je člověk přímo na tom kopci, tak udržet pozornost. Třeba v nebezpečí života jsem se cítil, když jsem v Nepálu po cestě k Daulagiri narazil na hada. Já nevím, jestli byl jedovatý, ale cítil jsem se v ohrožení života. Ten čistý vzduch tam nahoře způsobuje to, že několikanásobně se mění pocity vzdálenosti. Z tábora, když se člověk ze stanu kouká, tak by odhad, že to je na 3-4 hodiny a ono to je 3 dny. Takže jinými slovy dostáváme se k tomu, proč je tolik případů, kdy lesci zahynou, protože místo, aby šli dolů, tak a otočili se a šli dolů, tak pokračují na vrchol a už se nevrátí. Pravda je, že když někde jsme ve stanu a víme, že třeba by mohla spadnout lavina, tak já nevím, jak ostatní, ale já si vždycky říkám, jestli mě necháš přežít, nevím, komu to říkám, tak už ti slibuju, že to víckrát neudělám. Tak mu to jde, paní doktorko. Dobře tlačím. Dobře tlačím. Já jsem Ale přijde ráno, udělá se pěkný počasí, člověk se z toho nějak vykřesá a jde zas dál. Je to prostě strašně moc hluboko. Někam tam nahoru se vyštrachat. A na druhou stranu pravda je, že ty zážitky, to prostředí je nádherný. Já jsem si uvědomil někdy později, ne asi v první chvíli, že když se vracím z hor, tak mám změněný hodnotový žebříček. Člověk v těch horách si začne víc vážit rodiny nebo i ty svoji ženský nebo přátel, když mu chybějí. Ty hory jsou prostě tak obrovský a člověk si tam uvědomí takovou malost svoji. A to je prospěšný, to je hrozně prospěšný. Já vždycky říkám, že by měla být povinnost všech lidí tam občas jet, zejména vrcholových manažerů by tam měli jezdit, aby si nemysleli, že jsou středem světa a že všechny ty problémy, které řeší, jsou to nejdůležitější na světě. Po úspěchu Josefa Rakoncaje se k Anapurně vydává československo-italská výprava vedená Petrem Schnáblem. My jsme tu expedici na Anapurnu měli rozdělenou na jako dvě části. Tři jsme se původně chtěli pokusit o výstup na Fang z té severozápadní strany. To je takový vrchol přes 7000 vlastně v hřebenu Anapurny, který má krásný takový tvar, takový zubu, proto se tak vlastně jmenuje. A druhá část expedice, ta větší, se měla pokusit vystoupit na Anapurnu.
Nicméně bylo dohodnutý, že Polda Sulovský, Jindra Martiš a já, že pomůžeme ostatním. Ukázalo se, že o dramatické okamžiky nebude nouze už během cesty do základního tábora. Padající kamení v údolích horských řek znamenalo sice překážku, ale ne takovou, která by mohla způsobit vážnější zdržení. Pozdější průběh expedice potvrdil, jak důležitá byla promyšlená příprava. Před vlastním odjezdem do Nepálu jsme odjeli na Tian Shan, takový to pohoří mezi Čínou a Ruskem, kde jsou hory přes 7000 metrů a tam jsme se potloukali prostě 14 dnů a zvykali jsme si na vejšku. Tento způsob aklimatizace na pobyt v extrémních výškách se rozhodně vyplatil. Zjistili jsme to až vlastně konfrontací s jinýma lescema, tam byli Japonci náhodou, teda ve stejným base campu. A to jsme zjistili při výstupu ledopádem. Nahoru, když jsme budovali tábor číslo 1, tak teprve jsme si všimli, že dokážeme jít třikrát rychleji nahoru než oni. Postupně je vybudován první, druhý i třetí výškový tábor. Bylo tam dost problém se sněžením, protože ten tábor jedna byl hodně ohrožovaný lavinama, takže vlastně nejnebezpečnější část výstupu byla vůbec přežít v táboře 1, pak překonat do tábora 2 a nahoru do 3. Pak už relativně ta trasa byla daleko bezpečnější po takových hřebenech, kde ty laviny nehrozí. My jsme pořád s Jindrou Martišem byli vepředu. Bylo to hodně proto, že jsme byli právě aklimatizovaní a některý kolegové ne a budovali jsme trasu. Ta trasa byla dost náročná, protože vlastně napadly strašný spousty sněhu a ve velmi strmých terénech jsme vlastně touhle hroznou spoustou sněhu museli se prohrabat nahoru. K Jindřichu Martišovi a Josefu Nežerkovi, kteří se chystají ve výšce 7300 metrů postavit další výškový tábor, se v té chvíli přidává doktor Jiří Pelikán. Čtvrtý tábor je bez větších problémů vybudován za 2 dny. Původní plán byl jít na Fang, no ale perfektní počasí, nikdo těsně za náma nebyl, kdo by nás tak rychle vystřídal. Předsunutá trojice se proto vysílačkou spojuje se základním táborem a vznáší dotaz, jestli by zadané situace přece jen nestálo za to, aby se i oni pokusili o hlavní vršek. Na ten jim zbývá ještě 800 výškových metrů. Návrh je schválen a Nežerka s Martišem a Pelikánem se rozhodnou jít nahoru úplně nalehko. Vyrazili jsme ráno hned, jak začalo svítat. Šli jsme v nějakých odstupech, které byly, dejme tomu, 50-100 metrů, jak se vytvořili v průběhu toho stoupání. To už bylo blízko 8000 metrů. Dorazil Jindra Martiš a vlastně začal mě jistit na tom laně. A mezi tím mi taky řekl, že doktor se rozhodl po té, co vlastně já už jsem odešel, že se vrátí do tábora.
Nedělali jsme si z toho velkou hlavu, protože bylo jasný, že do toho tábora se dá dorazit tak zhruba za 2 hodiny a vlastně on měl času do šera asi 5-6 hodin, takže kvůli němu jsme byli v klidu, ale kvůli sobě ne, protože než jsme vylezli tenhle ten 30-metrový výšvih, tak už byl večer, bylo 5 hodin, v tu ráno se začne stmívat, takže bylo jasný, že se nestihneme ani vrátit dolů. Tak jsme tam vykopali díru v těch 8 kilometrech a do ní jsme si zalezli. No a ráno hold, když začalo svítat, tak jsme nevyrazili, protože byla hrozná zima, počkali jsme, až vysvítlo slunce. Že? A pak jsme za odhadem asi 3 hodiny už lehkým celkem terénem se doštrachali na ten vrcholový hřeben, který je hrozně dlouhý, a tím jsme šli tak dlouho, až se nám zdálo, že ani na jednu stranu, ani na druhou stranu nic vyššího není. To je takový ten vrchol Anapurny, takový v tomhle nepříjemný, že člověk furt má nejistotu, jestli opravdu už je na tom správném vršku, aby mu pak někdo neřekl, že měli ještě 2 kilometry jinam a tam je to o půl metru vejš. No a když už jsme uznali, že jsme nejvíš, tak jsme se tam něco nafilmovali, nějak jsme se vyfotili. Stal, když jsme došli asi těch 300 výškových metrů, kde jsme se vlastně rozloučili s tím doktorem, a tam jsme našli položený na sněhu rukavice, ledovcovou skobu a baťoch. No a tak to jsme se hodně lekli, co se přihodilo. No tak jsme samozřejmě mazali dolů co nejrychleji, ale ve štyrce nebyl, takže to už jsme prostě prožívali ty strašné chvíle toho, že jsme už měli téměř jistotu, prostě, že tam asi spad. Sešli do základního tábora, mezi tím se teda obavy potvrdili, kluci našli jeho tělo dole až na ledovci, takže chudá doktor prostě, jak se tam smek někde při nepozornosti, tak tam přišel o život. To samozřejmě vyvolalo spoustu nepříjemných debat mezi náma a kolegama z expedice, protože samozřejmě jsme ho měli rádi my i oni, ale pravda je, že nás vinili z toho, že jsme ho tam jako nechali. Jo. Pořád samozřejmě určitý dohady v tom směru jsou, že si může někdo vykládat tu situaci nějak po svým. S tím se samozřejmě nedá nic dělat. My jsme mu tam vytesali nějakou desku na takový veliký kámen a odjeli jsme domů. Byla Anapurna, a to tím, že jsme šli hodně rychle a že jsme tam vlastně takový hrozně dlouhý úsek šli opravdu poctivě alpským stylem, bez stanu, bez věcí na spaní. A tam jsme vlastně bivakovali v osmi tisících, takže to bylo ten výstup celkově. A docela tam bylo i pár metrů docela kolmýho těžkého lezení, opravdu v 8 kilometrech. To je něco, co bylo taky vážný, to mě taky dneska, když na to vzpomínám takhle, tak mě to zaujímá. Samozřejmě z hlediska toho hodnocení obecního to samozřejmě je špatný, protože se nám tam stalo neštěstí, takže to samozřejmě pak člověk radši by byl, kdyby tam nelez. Náslu pozostal nadal środek ściany południowo-wschodniej do zrobienia. Środek dokładnie, bo z prawej strony Rosjanie zrobili. To jest, tam jest wielka ściana do zrobienia. To jest właściwie jedyna porządna ściana taka wyraźna na Manaslu.
nie zrobiona do dzisiaj. My też robiliśmy drogę z lewej strony, Rosjanie z prawej. Ktoś musi zrobić środkiem, niebezpieczną, z dużym serakiem. Wyzwanie. Nejvyšší hory světa a lidé pod nimi. Nebylo snadné zapustit tady kořeny, naučit se tu žít. A snadné to není ani dnes. Zvyky i chudoba jsou hodně vzdáleny přetechnizovanému pohodlí naší civilizace. Všechno je tu jiné, úplně všechno. Drsné i romantické. Místní obřady a slavnosti i potomci nejrůznějších smíšených etnik, kteří rádi pózují před objektivem. Není v tom zištnost, spíš laskavost a dobrota. Jsou prostě takoví, usměvaví, klidní a nevzrušení. Změna nastane, když se objeví horolezecká expedice a oni s ní odejdou až k vysokým zasněženým horám, kterých se bojí, ale zároveň je zbožňují. A pak se vrátí a pod dohledem himálajských velikánů, kteří se natrvalo usadili v jejich duších, se budou dál probouzet i usínat. Osmá nejvyšší hora světa, Manaslu, leží v centrálním Himálaji. První s jejím průzkumem začali v 50. letech 20. století Japonci a okamžitě zpochybnili do té doby respektovaný názor, že Manaslu je ze všech stran nepřístupná. Dá se zdolat z východu, tvrdili. Houževnatost, s jakou se pokoušeli třikrát neúspěšně vylézt na vrchol, byla obdivuhodná. Japonci byli úspěšní až v roce 1956 výstupem v severovýchodní stěně. Mezinárodní skupinu Les Prix d'Equipe vede opět Francouz Benoît Chamou a ani tentokrát v ní nechybí Josef Rakoncaj. U překrásných vodopádů, které míjejí cestou do základního tábora, členové expedice neodolají a vykoupají se. V té chvíli Rakoncaj nemůže tušit, že vzpomínka na čistou a teplou vodu se mu vybaví o pár týdnů později, kdy o jeho dalším osudu budou rozhodovat vlastní nohy, omrzající v minus 30 stupních. Výpravu dále tvoří Francouzi Yves Détry, Pierre Rouillet, Frédéric Vallée, Italové Soro Dorotei, Mauro Rossi a ve funkci manažéra Agostino da Polenza a Angličan Ellen Hinks. Stejně jako před rokem je tu opět svérázná myšlenka. Všech osm účastníků chce na vrchol. Zvolili jsme si netradiční trasu z jihu. Cílem byl provýstup jižním pilířem a jižním hřebenem, ale v průběhu toho celého dění jsme potom upustili ve výšce asi 7000 metrů a šli jsme ve stopách Messnera, byl to třetí výstup jižní stěnou. Parallel zu unserer Expedition, die sich die Südwand, damals völlig unbekannt, vorgeknüpft hat, ist ja eine koreanische Expedition an der Nordseite, an der Japaner Route, in Bedrängnis geraten und es kam zu einem fürchterlichen Lawinenunglück. Wir hatten am Ende auch Pech, ein Sturm hat uns im Gipfelbereich erwischt, ein fürchterlicher Sturm, der zwei Kameraden
einen in den Wahnsinn, den anderen in den Erfrierungstod getrieben hat. Und auch dieser 8000er, so aufregend die Expedition gewesen war, hat bei mir eine tragische Erinnerung hinterlassen. Do výšky 5000 metrů se musí prostoupit takový skalní obelisk, který je velice těžký a který prakticky do Himalaje nepatří. Když se tudy roku 1972 vydal k vrcholu Reinhold Messner, vyhlásil pak do světa, že překonání jižní stěny představuje absolutní vrchol himálajského lezení. Hnedka z kraje člověk si musel vzít skalní lezečky a líst převistý kouty a stěnu. S tím jsem se ještě jako nesetkal v Himalaji, že takovýto problém je na 8000. Lezl se tam v převistých stěnách, po žebřících. No a po přelezení 800 metrů, tak tam si člověk zase přezůl a pokračoval dál normálně v těžkých plastikových botách s mačkama. Muselo se tam vyníst do takzvaného údolí motýlů veškerý materiál, který byl potřeba potom pro vybudování dalších táborů. Na Manáslu se naskytla šance posoudit dva uznávané výroky, o kterých se léta diskutovalo. Jednak zmíněný Messnerův a jednak výrok Angličanů, kteří za vrchol obtížnosti v Himálaji prohlásili Boningtonovu cestu v jižní stěně Annapurny, právě tu, kterou L'Esprit d'Équipe v loňském roce zopakoval. Josef Rakoncaj si tak mohl na vlastní kůži vyzkoušet, kdo měl pravdu. Bambusové tyče s modrými praporky hlídají směr v údolí dlouhém 5 kilometrů, v němž není snadné se orientovat. Častá mlha, blízkost serakových věží a sníh, pod ním štíhají zrádné trhliny, představují stálé nebezpečí. Přesto se podaří rychle postavit stany prvního výškového tábora. Jen šerpům, kteří sem začali vynášet materiál, se příliš nechce. Ohromné seraky, hrozící na cestě k sedlu v jižní stěně, kde by měl stát druhý tábor, jim nahánějí hrůzu. Tam se šlo přes takzvaný jihozápadní sedílko, kde foukal přes 100 kilometrů za hodinu vítr. Čili vůbec jsme jako na hranu nevylezli a čekali jsme tam asi týden, než se to jako moudří, a to se nám nepodařilo. Čas utíkal a horolezci se dostali jen do výšky asi 7000 metrů. Všem je jasné, že se musí něco zásadního stát. Tehdy přichází Soro Dorotej s nápadem upustit od prvovýstupu a pokračovat stejnou cestou jako před 17 lety Messner. Na jeho návrhu se nakonec shodnou všichni a odklánějí výstupovou trasu směrem k západu. Později prohlásí Benoît Chamou, že možná právě tady promluvil duch mužstva obsažený v názvu expedice. Je až neuvěřitelné, do jakých podrobností se opakuje historie z Annapurny. Dvojice opouští stan druhého tábora v 10 večer a v téměř 30-stupňovém mrazu, doprovázena jen světlem čelových lamp, se vydává vzhůru. Když dosáhnou třetího tábora, oba už vědí, že před pár hodinami stanuli na vrcholu Manaslů první dva členové výpravy, Chamou a Rouaye. Asi v 5 hodin ráno, po teda tvrdý zimě a po přelezení strmý stěny vysoký asi 1000 metrů, jsem začal dost značně omrzat, tak jsem se zdržel asi hodinu v táboře, kde jsem si uvařil čaj a maseroval jsem si nohy. Soro Dorotej vyráží jako první. Před 8:30 je na vrcholu. 100 metrů pod ním sbírá síly Josef Rakoncaj. Cestou odkládá batoh, poslední metry půjde jen s kamerou, fotoaparátem a lyžařskou hůlkou v ruce. V 9 hodin ráno stojí první Čech na vrcholu Manaslu. Příští den spatří stejné panorama i 4 zbývající členové expedice. Všech 8 totiž dosáhne vrcholu.
profesor tam zanechal lyžařskou hůlku. Já jsem tam nechal takový tu rychlosvorku z bundy, jsem si stál, nechal jsem ji tam na police. Noční výstup dvojice Dorotej Rakoncaj měl neuvěřitelné pokračování. Oba dokázali ještě téhož dne sestoupit až do základního tábora. Za pouhých 21 hodin tak překonali 1800 metrů převýšení nahoru a poté, vyčerpáni a ve velmi náročném terénu, ještě 4000 metrů dolů. Tehdy bylo zdolání 8000 takovýmto způsobem považováno za absolutně moderní pojetí. Rakoncaj lezl z jihu přes to údolí Motýlu, když my jsme lezli ze severovýchodu. Ten poslední úsek je společný potom na tom vrcholovém platu, to je taková ledová pláň, kde teda je to všechno v pořádku, pokud je počasí, pokud přijde špatné počasí, tak se tam člověk může snadno ztratit a tam třeba mesně přišel o dva své spolulezce v té horní partii stěny. Protože nenašli cestu zpátky do stanu a zmrzli, nenašli je nikdy. K lezení jsem se dostal na průmyslovce v Bystřici pod Hostýnem. Nejednalo se ještě o takový ten vážný alpinismus. K tomu došlo až později, potom když jsem začal studovat ve Zvolenu na Vysoké škole dřevařské, kterou jsem v podstatě vystudoval v Tatrách, protože tam jsem jezdil, pracoval jsem tam jako nosič na triochatě. V 90. roce jsem odjel do státu takový delší výlet, jsem založil firmu, co stojí minikancelář. A ta funguje do dneška poměrně slušně. Děláme takovou tu aktivnější turistiku, čili taháme lidi po horách, jezdíme s nimi do Tatér, jezdíme s nimi do Slovinska. Děláme věci, kterých jsem přesvědčený, že mají nějaký smysl. No a od roku 90 nebo 91, tak žiju napůl v Spojených státech, v městě Seattle a napůl se pohybuju v Evropě a potom v Nepálu samozřejmě a tak dál. V Calgary, tam jsem se seznámil s mojí budoucí paní, která taky leze a lyžuje, takže pro moje aktivity v horách má pochopení, to byla nakonec taková součást dohody, že mi nebude bránit odjezdy na expedice. Ona s vámi nemluví česky? No, ona umí česky už dobře. Ale malá, jenom taková, na tři prsty. Kluci říkali, že v základní táboře kouří doutníky. Já jsem nikdy k cigaretám ani k ničemu, co se kouří, vztah neměl. No ale přesto, když byly druhé narozeniny mojí dcerky Janičky, tak ten jeden doutník jsem si tam vykouřil. Pojďte zahřívat nohy, vole. V těch extrémních výškách chuť k jídlu je hrozně malá a člověk se musí do jídla nutit. No a teď na té poslední akci jsme najeli na takovou klasickou stravu, sýr, kus klobásky, kus suchého chleba. Toto jsme jedli v těch velkých výškách a fungovalo to. Na tom lezení je krásné to, že nejsou dané přesně pravidla. Samozřejmě ty první expedice na všechny ty osmitisícovky vylezly s kontingentem nosičů, protože tehdy se vstupovalo do neznáma. A nakonec, když hlady s Tenzingem vylezli na Everest, tak je jasné, kdo prostě šel první, kdo tu stopu prošlapával. Nebyl to Hillary určitě. Nebo jsem přesvědčený, protože tomu šerpovi zbývá víc sil než člověku, který v těch výškách nevyrostl. Únava roste. Výšková choroba začíná působit plné své výšky. Nejsem s kým se počítá. 7700 metrů. Individualita. Nejdůležitější vlastnosti dobrý horolezce smysl pro fair hru, potom taková schopnost víc s těma ostatníma. Na té poslední výpravě jsem byl 3 měsíce mimo vlastně kontakt s rodinou, ale na druhou stranu ta samota je samozřejmě součást toho zážitku v těch horách. Já jsem za poslední 3 roky strávil 7 měsíců v Nepálu a je to kvůli tomu, že tu zem mám rád, bez ohledu na to, jestli tam ty kopce jsou nebo ne. A ti lidi jsou samozřejmě sformovaní těma horama. A když člověk vidí ty jednoduché kamenné mohyly podle těch cestiček
tak zjistí, že ten život je tam hrozně tvrdý a ti lidi jsou obdivuhodní. No a to je součást toho zážitku lezení v Nepálu samozřejmě. Tak Ježiš, to já nevím. Já jsem vždycky viděl to, co nechci. Já vždycky jsem tak nějak to jako odstraňoval a postupně jsem se dostával k tomu, co asi je správné, takže konkrétní cíl žádný nemám. Samozřejmě se to bude dál točit kolem kopců. Lezu od 16 let a těžko si dovedu představit, že bych toho měl z nějakého důvodu nechat. Byla to expedice pořádaná manželským párem z kanadského Saskatchewan. Bylo nás dohromady 7, 3 Kanaďani, 3 Američani. Byla to první expedice moje, byla to úžasná zkušenost, že jsem nevěděl, jak je to, jak se dýchá v 8000. Manaslu není úplně nejjednodušší. Hora nejezdí se tam třeba tak často, nejezdí tam tolik expedic, jak jezdí na jiné, ty nižší 8000. Objektivní nebezpečí, to znamená lavin, pády seráku, tam jako hrozí neustále. Šli jsme cestou prvou výstupu, čili říká se tomu japonská cesta nebo severovýchodní stěna. Technicky to není složité, je to ale hrozně dlouhé. Základní tábor je zhruba ve výšce 4600 metrů a vrchol je teda 8163. Mezitím jsme museli staví se 3 až 4 tábory, my jsme stavili jenom 3 a musí se projít ledopádem, ve kterém pořád padají ledovce, padají seráky. A potom ten poslední tábor je na takové hraně. Pořád tam foukalo a my jsme ten stan museli držet vlastní váhou, aby nás to nesfouklo přes tu hranu dolů. Přece jenom to evropské lezení je takové víc jako dobrodružnější. Pokud je cesta zajištěna fixníma lanama, tak už lidi nejsou navázaní na dalším laně, když to tady jsme byli navázaní a každý tu rychlost má jinou, každý jde jiným tempem, obzvlášť teda v těch vyšších výškách. Nedělalo to úplnou dobrotu, chvilku to trvalo, než jsme se tady na sebe zvykli. Ty stany nebyly úplně ideální, no ale nakonec po takovém dost dlouhém boji na tom kopci, kdy nám vyloženě nevycházelo vrcholové počasí, jsme tam ještě pořád trčeli a čekali jsme, až vlastně na druhý pokus to vyšlo. A i tak to bylo na poslední chvíli. Vylezli jsme 4, 3 Američani plus teda. Já z vrcholu jsem toho moc neviděl. Byla dost mlha, takže jsem viděl jenom ten vrcholový hřeben. Nicméně byl jsem skutečně na vrcholu, mám teda fotky vrcholové.